Klub přátel doktora Jana Herbena a historie obce Brumovice ve spolupráci s rodákem Miroslavem Skřivánkem a společností Napoleona Bonaparte Brno uspořádali velmi zajímavou výstavu spojenou s výkladem. Nacházíme se v Brumovicích v prostorách bývalého obecního úřadu, a který teda mimo jiné vlastně dneska je opuštěný, ale pořád je funkční, to znamená, že máme zde umístěný například klub doktora Jana Herbena a historie obce, to je přímo název. Je to náš spolek, který funguje už řadu let, prošel si nějakým vývojem, koronavirus to dost podusil, my ho dneska vlastně skřísíme, nebo jsme skřísili z popele, máme nového vedoucího tady tohoto klubu, pana Martina Valného, který do toho vnáší nový vítr. A dneska prakticky jsme ve finále nějakého čtvrtletního představení napoleonských válek, respektive řekl bych dopadu napoleonské války u Slavkova, kterou prezentuje pan Miroslav Skřivánek se svou manželkou Josefou. Protože to jsou lidi, kteří od nepaměti z mého pohledu, říkám je na 20 let, jsou členy napoleonského klubu, on má dobovou uniformu, ona je marketánka a mají spoustu věcí načteno, mají hodně zkušeností, co se týká i nějakých bojů nebo prostě bitev lokálních, které se předvádí vždycky k nějakému výročí. Pan Miroslav Skřivánek je rodákem z Brumovic a společně s manželkou Josefou nachystali poutavé vyprávění nejen o životě Napoleona Bonaparte, ale také vyprávění o spoustě zážitků z rekonstrukcí bitev z různých částí naší republiky, ale také ze světa. Jsou členy společnosti Napoleona Bonaparte Brno. Co je cílem této společnosti? Naším cílem je, aby lidi okolíčně věděli, jak tenkrát za těch napoleonských válek, jak to vypadalo, aby nezapomínali na historii, aby se aj historii věnovali a předávali tyto, my se snažíme předávat tyto zkušenosti druhým, aby lidi viděli, znázorňujeme to tím, že děláme ty jednotlivé rekonstrukce těch bitev na různých místech, tam, kde Napoleon působil, kde tyto války napoleonské vlastně byly. Já jsem gardový dělostřelec jeho veličenstva Napoleona Bonaparta. Moja manželka patří k nám a je marketánka jeho veličenstva Napoleona Bonaparta. Jak jste se k tomu dostali? No, bylo to tím, že mě od malička fascinovala historie jakákoliv. Hodně mě zajímá taky staří Římaní, Egypt a tady tyto napoleonské války, husitské války, to všechno. A vždycky jsem si představoval, že v nějakým takovým sboru jsou a dostal jsem se do toho právě přes mýho kamaráda, který byl prostě tého názoru, baví tě to, pojď s náma, my tě bereme. Tak a já se zeptám, jak je to časově a finančně náročné a kolik tak akcí vlastně za ten rok musíte absolvovat? No tak ročně náročný je to na čas, protože kolikrát, když jedeme daleko, třeba do Itálie, tak už musíme vyjet ve čtvrtek. No a vracíme se třeba až pondělí. Na čas je to opravdu náročný, no. Hlavně teda pro manželky, nevím, ale já mám manželku takovou, že ona prostě jezdí se mnou a vlastně oba dva do toho pracujeme tady, takže jsme spokojeni a finančně si zajišťujeme sami finance, ale když někde dojedeme, tak třeba do Polska nebo různě, tak oni nám dávají nějaký ty reluty, nám dávají plus teda střelný prach a tak dále. Vy jste říkali takovou zajímavou věc, že vlastně všechno, to, co máte na sobě i věci, které se používají, musí být v podstatě repliky, jako dobové. Co to vyjde? No tak, když bych si ho dal úplně nový, celý šít, pač já jsem ho koupil od kamaráda, tak kdybych si ho dal ale úplně z brusu nový, až by to bylo zhruba do těch 30 až 50 tisíc. Že to není žádná laciná záležitost. Jenom táto čáka, co mám na hlavě, jenom ta stojí 5 000 a ten chochol je třeba přímo z husího peří a ta barva, to je taková barva, kterou nesmí smít voda, když prší.
protože bitva je za každého počasí. Ať mrzne nebo prší, prostě bitva musí být. Taková rekonstrukce bitvy je skutečná vojna. Aktéři musí rozdělat vojenský stanový tábor, v něm spát i v minusových teplotách, prostě všechno musí být co nejvíce autentické, včetně zbraní a děl. Taková účast v bitvě a život s ní spojený se stává životním stylem. Co obnášelo být marketánkou? No tak marketánka měla především na starosti chod tábora. Vojákům nakupovala, vařila, starala se prostě o veškerý komfort, zašívala a tak dále. Je to velký koníček, dá se říct, že kůň, a tomu jak propadne, tak není cesty zpátky. Musí to být srdeční záležitost. A to bylo znát i na velmi poutavém vyprávění manželů z Křivánkových, kteří se navzájem mnohdy i vtipně velmi dobře doplňovali. V rámci výstavy bylo možné zhlédnout i různé malby manželek Napoleona Bonaparte, předmětů z rekonstrukce, šatů, šperků, fotografií z bitev i v podobě fotoknihy. Přál bych si, aby se nám podařilo najít nebo postavit nebo vybudovat nebo nějakým způsobem zrekonstruovat nějakou budovu, která by mohla sloužit tady těmto účelům. To znamená nejenom jako pro rekvizity, ale i to, co uvidíte tady uvnitř v naší bývalé zasedací místnosti, aby to mělo nějakou důstojnost, aby prostě i ty školy, které to zajímá, ty děti, prostě vidíte, že toho opravdického vojáka z roku 1805 nebo z této doby, tak prostě hltají. A když to máte, kdyby to bylo třeba v nějakém mlýně nebo v něčem, co je dobový, bylo by to úplně pecka.